dobrý den, moje jméno je Nikola Zemanová, jsem bronzovým organizačním manažerem společnosti LR Health and Beauty a já vás vítám u jednoho z dalších rozhovorů, který jsem se tady pro vás připravila. A tentokrát je to s junior týmovou manažerkou Barborou Němcovou. Já tě vítám, ahoj Baru. Ahoj ti, Nikčo. Děkuji moc, že si moje pozvání takhle přijala a budu moc ráda, když dneska přiblížíme vlastně to, čemu jsi se předtím věnovala, jak dlouho se věnuješ LR a jakých postupů si tady dokázala vlastně za ten čas té naší spolupráce. Takže asi jako první nás všechny zajímá, co ty vlastně děláš jako mimo LR, odkud jsi, kolik je ti let, trošku se představ. Dobře. Takže krásný dobrý den, moje jméno je Barbora Němcová, já se vám tady teda v krátkosti představím. Já jsem před LR vlastně dělala brandovýho designéra, takže vlastně dá se říct pro firmu, co se týče marketingu, co se týče loga, co se týče vlastně celého konceptu jakýkoliv firmy. To stejně i grafiku, to je vlastně jako to moje vlastní hlavní jako hobby. A na LR se mně nejvíc líbilo to, že to můžu mít k tomu, že to můžu mít vlastně ještě ke své práci. A nikdy by mě nenapadlo teda, že se to takhle rozroste a že mě to teda takovýmhle způsobem chytne. Každopádně je mi 25 let a jsem z Kolína. Super. Baru, a co pro tebe jako znamená pojem síťový marketing? Jako jak bys to dokázala lidem přiblížit? Protože vím, že spousta lidí má předsudky vůči síťovému marketingu. Někteří se bojí, někteří ho ani nemají rádi, ani neví proč. Tak jak ty vnímáš jako síťový marketing? Mně třeba síťový marketing přijde něco naprosto dokonalého. Něco, co v této době, koho nic takového vlastně nezajímá, nebo kdo se o nic takového vůbec nezajímá, tak je blázen v dnešní době kor. Protože v dnešní době se tohle ne ani vyplatí, ale určitě se vyplatí nad tím aspoň zapřemýšlet vůbec a pojmout to, vůbec se v tomhle oboru vlastně vůbec vzdělávat, protože si myslím, že každý z nás by o tomhle měl mít aspoň přehled. Takže říká, že většinou asi lidé mají asi nějaké špatné zkušenosti nebo špatné informace. I já osobně jsem se vlastně s tím setkala, že lidé opravdu mají málo informací nebo mají zažité informace, které získávali z předchozích let, kdy se tenkrát dělal jinak ten síťový marketing, protože stejně tak jako naše doba šla dopředu od těch 90. let až do roku 2021, tak samozřejmě i ten obchod se nějakým způsobem vyvíjí. Takže ty metody, které fungovaly třeba v nějakých 90. letech, už rozhodně nepoužíváme a navíc jsme všechno přetransformovali do toho online prostředí, kdy se fakt víceméně strašně ušetří čas, všechno se zefektivnilo, všechno se urychlilo a je to příjemnější, jak pro nás, jako ty, co se opravdu věnujeme tomu síťovému marketingu, tak samozřejmě pro všechny naše klienty nebo naše budoucí spolupracovníky. Takže si myslím, že pojem jako síťový marketing, zvlášť jako online síťový marketing, jde čím dál tím víc do popředí a zvlášť v této době, kdy máme opravdu krizi, se to opravdu vyplatí se o tom zjistit co nejvíce a vybrat si z těch síťových marketingu opravdu ten nejlepší, který je pro vás ušitý přímo na míru. Takže Baru, dál bych se tě ráda zeptat, kdy jsi slyšela poprvé o společnosti LR a jaké byly tvoje první zkušenosti s produkty? Tak já vlastně s LR tak mám už vlastně zkušenosti přes 5 let a bylo to vlastně tenkrát, kdy já jsem ještě chodila na gelové nechty k jedné paní a ona mi tenkrát doporučila produkt Pro Balance a to bylo z toho důvodu, že já vlastně tak svoje nechty, tak jsem měla úplně v příšerném stavu. Bylo to vlastně z toho důvodu, že jsem procházela nějakým špatným obdobím, kdy jsem byla prostě strašně unavená. Celkově měla jsem prostě špatný vlasy. Celkově na mém těle se to prostě nějakým způsobem odráželo. A ona mi doporučila tenhle ten produkt. No a já jsem ho užívala, samozřejmě zjistila jsem, že teda je mi po něm lépe. A v průběhu těch 5 let, tak jsem se k němu vlastně vždycky vracela, pokud nějaký takovýhle problémy zase nastaly. Akorát, že jsem nevěděla, že tady vlastně je možnost spolupráce. Takže nikdo předtím tě vůbec nevysvětlil, jaké možnosti tady v rámci té spolupráce jsou. A používala si, jenom si zbobinávala od někoho ten probalanc a tím to končilo. No a to kdy dělají takhle i chybu někteří LR partneři, že prostě jenom objednávají produkty a nedovysvětlí, co všechno je v rámci LR vlastně tady možné.
A ty ses vlastně registrovala teď poprvé, mám pocit? Ano. Ano, před půl rokem, ano. Vím, před 6 měsíci. Ano. A to ses registrovala na jaký balíček? Můj balíček tak vlastně obsahoval bubble mask, což je vlastně čistící maska. Druhý tam byl Aloe Vera Gel Active Freedom, protože já hodně běhám, jsem hodně akční. A jako třetí produkt, tak tam bylo, to si teď nespomenu, ale mám pocit, že tyjo, pro balance. Pro balance samozřejmě, to nebo chybě. Výborně. Chci se zeptat, ty jsi říkala, že jsi brand designer, že jsi i zároveň jako grafik. Uh-huh. Jak dokážeš propojit vlastně svoji práci a LE? Tak tohle to šlo vlastně zcela lehce. A to z toho důvodu, že vlastně moje práce je na počítači. Všechno se vlastně odehrává online. Já vlastně se s klienty, dá se říct, ani nemusím vlastně vidět face to face, ale stačí mi vlastně k tomu počítač, takže tahle spolupráce šla úplně hladce pro mě propojit, úplně to je pro mě snová spolupráce. To je super. Já jsem si všimla, že i s přítelem hodně cestujete, takže jo, po Kanárech a různě po různých destinacích, každý měsíc jste někde jinde. To je, Barča, každý měsíc někde jinde. A jde to spojit vlastně i s tím cestováním, jako máš na to čas? Ano, možná vás to překvapí, ale ano, mám na to čas a vlastně, když si tak vezmu, tak jediná chvíle, kdy já nemůžu pracovat, tak je prostě jenom tam nahoře, když jsem v tom letadle. Jinak prostě ten notebook nebo ten telefon můžu používat kdykoliv, kdekoliv a prostě nejsem nijak limitovaná. A můžu být ať už na těch Kanárech, ať už prostě v Turecku nebo v Čechách, je to úplně jedno. Super, super, takže dá se to propojit jednak s prací, jednak i s cestováním, absolutně s čímkoliv. Stačí si to jenom dobře nastavit a teď, když je to všechno online, tak vůbec není žádný problém. Co tě nejvíce jako baví na spolupráci vlastně s naší organizací nebo s naším týmem Live by LR a na spolupráci se mnou? Tak na té spolupráci se mi právě nejvíc líbí to slovo spolupráce. To, že prostě jsme tady jeden velký tým, že jsme tady prostě parta lidí, kteří si zároveň všichni pomáháme, zároveň vždycky je na koho se obrátit, prostě tady nikdy nevznikne situace, která by nešla vyřešit. Vždycky je prostě podpora, hlavně to slovo prostě podpora. Každému se tady snažíme, holky se mi snažili samozřejmě nejvíc vstříc, Nikča, tak vlastně od začátku, tak prostě mi pomáhala mi v tom rozjezdu, protože to je tady samozřejmě potřeba. Ne to, aby vás celou dobu někdo vodil za ručičku, ale jenom podal tu pomocnou ruku. Ale vždycky je na vás, jestli za tu ruku vezmete, anebo ne. Já jsem za ní vzala a já jsem za tu tvoji hrozně moc ráda, protože jinak bych asi teďko nebyla tam, kde jsem. Takže vždycky je určitě potřeba se podívat určitě na toho člověka nad vám, aby vám pomohl. Přesně tak, to je super. Ale čeho myslíš, že se nejvíce lidí jako bojí na tom síťovém marketingu? Já si myslím, že spousta lidí se bojí toho, že by něco museli a že najednou vykročí z té komfortní zóny, že je to najednou prostě něco jiného. Že oni vlastně neví, o co jde, přitom jakoby vědí, o co jde, ale furt zatím hledají zbytečně něco, co tam prostě není. Takže háčky, takový pomyslný v uvozovkách háčky, které tam opravdu nejsou. Přitom ten háček je většinou jako v tom člověku. Většinou furt ten člověk má sám v sobě nějaký blok a ne, že by byl blok někde v něčem jiném. Je to tak, protože já si myslím, já osobně, čeho se nejvíc jako lidé bojí na tom síťovém marketingu, tak jednak vlastního selhání. Protože spousta lidí slyšela někdy, hele, Milan to tamhle dělal a ten nebyl úspěšný, tak logicky nemůžu být úspěšná ani já. Což tak není, protože když dva dělají to tež, není to to tež a prostě myslím si, že nejvíce bojí osobního selhání a to už je potom tady u vás hlavě, protože když něco neskusíte, tak nemůžete ani zjistit, jestli vám to půjde, nebo jestli v tom budete dobrý. A vždycky každý člověk je dobrý v něčem, když má za sebou nějaký trénink. Vrcholovým sportovcem se taky nestanete prostě z měsíce na měsíc nebo ze dne na den. Potřebujete pravidelný trénink. A to samý vlastně i děláme tady s LR partnery, který se fakt rozhodnou budovat tady kariéru v rámci LR, tak s nima děláme ten trénink, staráme se o ně a vedeme jim k těm vyšším cílům. Tak. Baru, ještě jsem se tě chtěla zeptat, protože vím, že ty jsi byla člověk, který nepotřeboval peníze. Měla jsi prostě svoji práci, byla jsi v ní úspěšná a stále jsi. Tak co bylo tvé proč? Proč ty jsi se začala věnovat LR? U mě to nebylo ani tak proč jo, ale spíš jako proč ne. Protože já si myslím, nebo jsem zastáncem toho, že každá úspěšná žena by určitě měla mít
minimálně 7 druhů příjmů. Takže já jsem spíš hledala, co ještě dalšího by vlastně mohlo tvořit ten můj příjem. Protože samozřejmě těch příjmů není nikdy dost, takže tady u toho jsem viděla vlastně to, že tady není žádná investice do ničeho, že prostě nemusím nic sáhat, protože samozřejmě, když člověk jako chce začít podnikat, tak to prostě ta počáteční investice, jo, je veliká. Tady prostě žádná taková investice není, ale zároveň ty úspěchy tady můžou být obrovský, což prostě tady mi nedávalo logiku spíš to, proč do toho nejít. Jo, takže já jsem vlastně věděla, že prostě do toho chci jít, že vím, že tady prostě mě nečeká nic, že by se mi mohlo něco stát, nebo že by mě to moje mění mohlo něco prostě ohrozit, vůbec ne. Tady prostě je jediný co, že úspěch nahoru. Tady není kam jít dolů, ale jenom nahoru. To se mi na tom tady líbí. To máš pravdu, jako s tím s tebou já úplně souhlasím, protože víceméně fakt člověk nemá proč se rozhodovat, proč ne, ale hlavně najít ten způsob, jak začít. Jo, to je důležitý prostě tady na téhle spolupráci, super Baru. A jako poslední otázku, ty jsi teď splnila vlastně junior týmovýho manažera, což je takový ten vrchol té naší bonusové tabulky a teď to pokračuje samozřejmě dále. Čeho bys si tady chtěla třeba dosáhnout do půl roku? Do půl roku? Do půl roku bych tady chtěla dosáhnout určitě minimálně bronzového organizačního manažera. To je takový můj jako sen, jo. Můj teda největší sen, když jsem do toho šla, tak jsem si řekla, nebo dala jsem si takový svůj cíl, že chci Mercedes, na kterém bude napsaný LR. Ano, protože když si člověk ten Mercedes koupí, tak je to úplně něco jiného, než když prostě ho dostane za něco, co budoval. Zostane ho vlastně za odměnu, za svou vykonanou práci. To tady byl pro mě můj vlastně první milník. Když jsem ho vlastně dosáhla, tak to bylo ve chvíli, kdy už tam nebyl jenom Mercedes, ale BMW. To je moje srdcovka. Takže tam já jsem si vlastně vybrala jiný vůz. Jako další je teda bronzový organizační manažer a mým největším snem vlastně, nebo největším cílem tady v LR, tak je platinový organizační manažer. To je mým velkým snem tady v LR toho dosáhnout. Super, a já ti budu držet moc palce, aby si toho opravdu dosáhla, toho, co tady chceš. Dobrá, Baru, tak já ti strašně moc děkuju za dnešní rozhovor. Myslím si, že jsi spoustu vlastně inspirací pro spoustu žen, pro spoustu mladých i dám a budu ti držet strašně moc palce, aby se ti podařilo všechno, co máš tady u nás vlastně z LR v plánu. A budu se těšit na další tvoje úspěchy. Takže ještě jednou velká gratulace k junior týmovému manažerovi a těším se na další úspěchy. Díky moc. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.